Ale musí dělat cestující ještě někdo, vole. Já nezvládám. A tak paní, spěchejte, já mám 2 minuty čáru. Kurňa. Tak spěchaj taky. A paní, posuňte se tam dál, tady jsou malí děti a důchodci. Vážení cestující, postupujte prosím dále do vozu. Zadní část je stejně jako přední. Máme spoždění. Je to vlastně dohodí dvojka, tak půjdeme za jedna. A bacha na toho švihlého policajta s tou výbušninou vo vriecku. Peter.